Oba spojuje národy. Další důvod, a to bylo Německo excelentná s dalším národem, z dalších zemí. To bude Německo, to bude samozřejmě Austrálie. Nejsou ovšem zprávy. S Patrikem Čaukem, Patriku, ahoj, co dnes bude? Čau Martine, tak nový film režiséra Jamesa Camerona Avatar se stal nejvýdělečnějším snímkem v kinech všech dob. Radio, hej. Zprávy. Filmová sci-fi Avatar se podle serveru Hollywood Reporter stala nejvýdělečnějším snímkem v kinech všech dob. Film režiséra Jamesa Camerona překonal rekordní celosvětovou tržbu, kterou dosud držel jiný Cameronův snímek Titanic. Po více než 6 týdnech na plátnech kin vydělal Avatar na vstupném 1 miliardu 843,7 milionů dolarů. Překonal tak ještě nedávno nemyslitelnou hranici 1 miliardy 843 milionů dolarů, které v letech 1997 až 98 kiny zaplatili návštěvníci Titanicu. Po mrazivé noci přijde ve středu večer do Česka silný vítr a sněžení. Nasněžit má ve čtvrtek 5 až 12 cm. Ve vyšších polohách budou proto hrouzit závěje, v nižších se budou tvořit sněhové jazyky. Podle výstrahy Českého hydrometeorologického ústavu bude vítr nejsilnější v druhé polovině noci ze středy na čtvrtek. Na hřebenech vod dosáhne ojediněle v nárazech přes 100 km za hodinu. Haiti, které 12. ledna zasáhlo ničivé zemětřesení, požádalo na mezinárodní konferenci o obnově této karibské země v kanadském Montrealu o 3 miliardy dolarů, tedy asi 55 miliard korun. 2 miliardy mají být určeny na výstavbu nových bytů. Zbytek pak připadne na obnovu infrastruktury a vládních budov, jak uvedla agentura DPA. Sport. Belgická tenistka Justine Henin pokračuje v úspěšném návratu na tenisové kurty po 18-měsíční pauze. Bývalá světová jednička dnes porazila ve čtvrtfinále Australian Open 19. nasazenou Rusku Naďu Petrovovou 7-6 a 7-5. Po více než 2 letech si opět zahraje semifinále Grand Slamového turnaje.
se do České republiky, a to s novým projektem Big Thing, Great Easy. Radio Hey má pro vás 2 vstupenky na tento jedinečný revivalový koncert. Neděle 31. ledna, Ostravská 6. Poslouchejte tento pátek po 9. hodině Radio Hey. A jakmile uslyšíte tuhle skladbu, volejte do studia 12600 a 2 vstupenky na koncert jsou vaše. Čeká mě smrt, anebo bohatství a sláva. Aljaška je drsná dlouho, budu tady sám. Až se jednou lásko vrátím, samý pramení ti k nohám dám. Až nám jednou svitne šťastná hvězda, na cestu domů se pak rychle vydám. Jestli mě rozsáhne